vidíte a budu tady povídat o IPFS. Není to něco, co bych dělala v práci, takže to je spíš takový jako pohled nějakého hobíka v tomhletom, v této oblasti, ale přijde mně to strašně zajímavý téma v dnešní době, takže o čem to vlastně je. IPFS, už jak vidíte tady ten obrázek, tak je to o tom, že se propojují nějak jako počítače mezi sebou. V praxi vlastně to znamená, že máme úložiště, v podstatě si to představte, jako když vezmete hard disk a roztrousíte ho jako na celou planetu. Funguje to podobně, jako fungoval nějaký BitTorrent, něco takového. Samozřejmě je to teďka jako velmi aktuální v dnešní době, protože vlastně ty centralizované systémy mají takové jako nevýhody. Jsou i situace, kdy vlastně třeba spadne YouTube, nebo představte si, kdyby spadnul Gmail, tak jako hodně lidí má najednou problém. Takže je samozřejmě snaha dělat ty věci decentralizovaný, s tím souvisí i jako potom peníze, že jo, dostáváme se k Bitcoinu a k blockchainu a tak. Takže vlastně pokud jde o úložiště, tak tam se nabízí právě ten interplanetární file system. Ještě jako to budu ukazovat, třeba v Turecku se stalo v roce 2017, že zablokovali kompletně Wikipedii. Takže prostě právníci to pak řešili a trvalo to asi 2 roky, než se ta Wikipedie tam zase jako objevila. No a mezi tím teda to tam nějak jako skopírovali od někať. No a v dnešní době, kdy vlastně tady ten pán jako může ty centralizované věci jako pošlapávat v Rusku třeba obzvláště, že jo, tak ten IPFS vlastně nabízí jako to svoje řešení. Vlastně tím, že komunikují všechny počítače se všema, tak to potom jako má i nějaké nevýhody. Jedna z nich je třeba, že vlastně z toho jednoho počítače, já pak budu ukazovat, že vlastně to běží u vás v počítači i v browseru třeba, ale vlastně to znamená, že z toho jednoho browseru nekomunikujete s jedním serverem, ale se spousta pírama jako kolem sebe, takže ten trafik může být jako trošku větší. Vlastně další nevýhoda je, zase uvidíte později, že ty soubory v tom systému nejsou jako na furt. Oni tam jako mají nějakou, oni prostě dokud ti někdo chce a dokud to někdo kešuje, tak ten soubor tam je. Když vlastně o něj nikdo nemá zájem, tak postupně jako vymizí. Neumí to vlastně řešit jako soukromý obsah, to znamená, vy když do toho file systému nahrajete nějaký soubor, tak vlastně je veřejný automaticky, samozřejmě se to dá nějak jako kryptovat, ale na to ten systém jako není dělaný. Není podpora ještě v tuhle chvíli v prohlížečích, to znamená, že nemůžete napsat tu adresu, kterou vy jste viděli tam v tom sheetu, to začínalo to IPFS, tak u mě to na notebooku funguje, protože jsem si tam dala nějaký plugin do browseru, ale běžně to nejde, takže fungují potom brány, které jako to překládají do HTTP protokolu. No a realita dneska je taková, že díky tomu, že to ještě není plně rozšířený, navíc ještě to blokuje kolikrát NAT a takové věci, tak to není úplně rychlý. Takže když si vyžádáte nějaký soubor náhodný prostě z tohohle file systému, tak to klidně třeba trvá 2 minuty, než se vám jako natáhne. Ale na druhou stranu to jako funguje a je neuvěřitelný, že soubor, který nahrajete na nějaký úplně cizí server a vy pak jenom napíšete jeho kód, tak prostě se vám objeví v počítači. Takhle ta síť funguje. Domluvají se prostě, jak to jde. Jsou tam po cestě různé bariéry, ale ten systém je schopný to nějak jako prolamovat, že, nebo prolamovat, obcházet. Samozřejmě, abyste třeba, když máte nějakou aplikaci a víte, že tam chcete mít svůj uzel, tak si tam dáte natvrdo tu adresu a pokud byste třeba v prohlížeči měli ten svůj node, tak ho spojíte natvrdo s vaším serverem a máte jako
to rychlejší. Ale kdyby potom ten váš server jako někdo odstřelil, tak to stejně bude dál fungovat, pakliže prostě se to mezi tím zreplikovalo jako do jiné části planety nebo vlastně i vesmíru. Základní koncept je, že ty soubory, které vy tam nahrajete, tak jsou immutable. Jo, to znamená, nemůžete ten soubor nikdy změnit a ten soubor není odkazovaný pomocí nějaký adresy, kde leží, ale pomocí hashe, co vlastně je v tom souboru. Takhle probíhá ta komunikace strašně zjednodušeně. Vy řeknete, dejte mi soubor tady toho hashe. Když ten systém vám ho najde, tak vám ten soubor dá. Vy si znova spočítáte ten hash a víte, že máte ten soubor jako správný, že vám ho nikdo nepodvrhnul. Takže vlastně ta sekurita v tom je jako vestavěná. No ale jelikož se bavíme o file systému, tak to musí umět ukládat samozřejmě nějaké struktury, jako třeba i soubory a adresáře, tak vlastně to se řeší pomocí nějakých hashových stromů. To vymyslel tady ten nějaký pan Merkel. No a vlastně jednoduše řečeno funguje to tak, že sčítáte vždycky dva hashe, vám vytvoří nový hash. V praxi potom teda, když vy vyměníte tady ten blok, tak musíte přepočítat všechny ty bloky směrem nahoru, což ale ty knihovny, které potom jako používáte, tak to za vás jako udělají. Tyhle ty hashové tabulky, vlastně se tady bavíme o nějakých směrových a cyklických grafech, takže vlastně můžou vznikat takovýhle struktury a když to potom čtete, tak jenom se nesmí stát tohleto, abyste se zacyklili. Tady vlastně vidíte, že jdete z vrchu a najednou tady ten spodní se odkazuje znova na ten vrchní, no tak to by jako selhalo. Takovouhle strukturu do toho neuložíte. Takovýhle struktury naopak, jo. A tady krásně vidíte, že tyhle ty nódy jsou jako sdílený. To znamená, dochází tady automaticky k tomu, že žádný soubor není zbytečně jako dvakrát. On samozřejmě je replikovaný na spousta míst, ale jako ta potřeba, aby byl jako víckrát, tady není. Takže to jako šetří místo. Mimochodem, tuhle tu strukturu jako interně používá i Git, něco na ten způsob, jo. Takhle vypadají potom ty objekty, které jsou v tom systému vložený, mají nějaké svoje data, to si představte jako JSON. Tady vlastně vidíte, že třeba jeden velký obrázek mám rozpadnutý do několika jako bloků, každý ten blok má svůj hash a je to pak uložený celý do toho file systému. Samozřejmě, když mám takovouhle strukturu, není problém, abych místo JSONu do toho ukládala odkazy a jména na soubor, takže vlastně jednoduše to převedu na file systém. Vy vlastně tu strukturu, kterou vy máte uloženou v tom IPFSku, tak tam jsou vlastně takhle odkazy na ty jednotlivé další bloky v tom systému, což vlastně, když to potom jako poskládáte dohromady, tak si zrekonstruujete třeba celý tenhle ten objekt. Ale vlastně to Hello World je uložený někde, prostě v jednom souboru tady s tím hashem. Tady je vlastně vidět, že ta samá struktura se nechá používat na ty filey. Ten hash, doteď jsem mluvila o hashi, ale ve skutečnosti se tomu říká SID. Nebo CID má nějaký dvě verze, když to začíná tím QM, to je jako nejtypičtější, to uvidíte nejčastěji, tak to je ta verze 0. Verze 1 je složená z nějakých dalších jakoby věcí, to znamená, je tam řečený i to, jaký tam je použitý hash, jestli je SH2, SH3, jak to je kódovaný. Je tam i nějaký jako multikodek, což je něco, si představte, jako přípona u souboru. Podle toho poznáte, co to je, ale je to jakoby daleko otevřenější a vlastně říká to, jak ty data, nebo co vlastně to obsahuje potom ten soubor za data. Což je jako vhodný potom, když budete hledat, kdybyste googlili nějaký takovýhle soubory, tak ty systémy, které to
který to používají, tak budou vědět, co mají vlastně hledat, jestli hledáte obrázek nebo nějakou gitovou strukturu a tak dále. Toto přeskočím. Jsou samozřejmě na internetu i různý dekodéry těch cílů, které vám ukážou, co v tom vlastně, o co se jedná za soubor, jak tady vidíte ten typ, jakoby ta přípona, jak to bylo kódovaný. No, jak s tímhle systémem začít, jak to uchopit? Takže první vlastně, co já jsem s tím zkoušela, je, že jsem si nainstalovala IPFS desktop, abych vlastně vůbec viděla, jak to funguje. Jelikož tady nebudu to předvádět, tak tady budu mít za chvilku jenom screenshot z toho. Další zajímavá věc je plugin do browseru, to znamená, to vám potom začne překládat tyhle ty adresy a bude to komunikovat s nějakým IPFS nodem, který buď to může být v JavaScriptu, nebo může to komunikovat s nějakým tím démonem, který běží v tom vašem prohlížeči. Další pak je jako document liney, tak to je napsaný v Go, tahle ta věc, to Kubo IPFS. Přeskočím trošku. Výborný jsou knihovny pro JavaScript, uvidíte za chvilinku, a jsou i pro Go. Pro ten JavaScript to běží teda i v browseru, což je jako úžasný, že prostě vy v browseru najednou vám to komunikuje se všema pírama a tak. Takhle vypadá ten IPFS desktop, takže nějaká aplikace, kde vlastně vy vidíte, jak to komunikuje. Tady vidíte, to jsem dělala před chvílí, takže já třeba tady mám otevřeno nějakých 100, kolik tam je, 141 píru, jo, odsaď jsem jako nakomunikovala. Když jsem to třeba nechala doma běžet díl, tak jsem tam měla třeba 1000 pírů. Přeskočíme. Takhle vypadá zhruba ta práce v nějakém JavaScriptu, kdy vy si takhle hezky tam jako do těch objektů naskládáte ty věci, ono vám to vrací ty SIDy. Můžete to potom i zase nějakým nástrojem a procházet. To čtení je hezký, že vy vlastně třeba zadáte jenom tu cestu a ono vám to zase zpátky zrekonstruuje ten objekt, ať už to je jako v nějakým množeným JSONu, anebo jestli prostě je to složený zase z několika bloků, které jsou různě roztroušený po planetě. Ten systém používá i jako nějaký APIčko na práci se souborama. Má nějaký jako to immutable API, který je pro nás takový nešikovný, takže je tam i takové jako mimikry, že to vlastně umí simulovat reálný file systém, takže jsou tam metody, které umožňují i zápis a editování souborů v podstatě, i když ten systém jako takový je immutable celý. Zajímavá věc je pinování. Aby ten soubor vám vlastně nezmizel, tak vy ho musíte jako přišpendlit v tom systému. Což samozřejmě znamená, že někde musí být nějaký počítač, který to furt jako ten váš soubor drží. Tohle je, takže já vám chci ukázat server Piñata. Piñata jsem nevěděla, co to je. Je to tadyhle ten zavěšený jednorožec. A tadyhle ta někde ve Španělsku, v Mexiku to funguje tak, že oni prostě, když mají nějaké narozeniny nebo svátek, tak takhle do toho jednorožce mlátějí baseballovou pálkou, jo. Tak to jenom jako... místo toho ukázky jsem udělala takhle jenom screenshot, takže prostě, když se tam zaregistrujete, je to i placená služba potom, tak si sem můžete rvát vaše soubory. A teďka, jako kdyby někdo si vzal tadyhle ten hash, tady ten SID a dal to prostě do svého browseru, který by měl tu podporu, že tomu jako rozumí, nebo do nějakého browseru na internetu, tak on by měl ten obsah stáhnout a ukázat, protože všechno tady samozřejmě je veřejný. Jelikož je to immutable, tak potřebujete něco, co vám, vy když vlastně změníte obsah, tak musíte založit vlastně nový soubor, to znamená, dostanete nový hash, a když chcete na to odkazovat nějakým jako furt na stejné místo, tak potřebujete něco jako DNSku. Tak na to je zase služba IPNS, která překládá vlastně
ty jména na konkrétní hash, takže to je nějak jako vyřešený. Jakoby co dál, ten systém celý je poměrně jako košatej, vlastně přechází to do různých blockchainových technologií, protože ty pomáhají třeba Filecoin, pomáhá dělat to úložiště místo toho pinování, takže to všechno se dá na sebe nějak jako napojit. Je i třeba databáze OrbitDB, která je jako peer-to-peer, je to taková jako jednodušší, nemá bohví jaký dotazování, je to spíš jenom dokumentová databáze, ale funguje tam i nějaké jako domlouvání a eventy mezi sebou, mezi těma nodama, takže taky jako zajímavá věc. Ten systém je to file systém, takže to můžete i přimontovat normálně na váš hard disk a můžete si ty soubory normálně procházet. No, je to vlastně jediný systém, který vám vyřeší, když budete chtít ukládat něco mezi planetama, jo? Takže, protože jako když máte dobrý den, tak jsou ty z Mars a Země od sebe 4 minuty. To byste jako zvládli v klasickém webu na to počkat, ale někdy to může trvat skoro tu půl hodinu, takže jediná možnost, jak vlastně ty stránky webové, ale i veškerý obsah, tak je vlastně mít je v tom IPFSku. Tak, to je za mě všechno. Takže. Tak Honza byl první. Jaké jsou tam zkušenosti se zakázaným obsahem? Co se týče nějakých jako regulací? Jakože potom monitoruje třeba policie? Nebo... Já si myslím, že to policie ještě nezná. A jakoby ono je těžký ten obsah najít, jako jo, protože ty vidíš jenom všude ty heše a musíš to otevřít a na to, abys to otevřel, čekáš jako reálně nějakou minutu třeba teďka, jo. Samozřejmě, kdyby jsi udělal ve firmě takovouhle síť, tak to budeš mít rychlý, ale jelikož to je jako furt málo, tak je to podobně jak ty BitTorrenty. No a vlastně já jsem třeba vůbec nenašla nějaký sebezmenší zmínku o tom, že by byl problém s nějakým péčkem nebo čímkoliv, protože prostě... Ono jako ve finále je to navržený, že to může být jako děsně rychlý, jo? Ale ta současná realita, aspoň z mýho pohledu, je, že to je jako pomalý. Jo? A navíc jsou teda i služby, které jako umějí to prohledávat, ale ty jsou spíš jako v začátku. Protože vlastně, když jste viděli ten SIT 0, neměl žádnou, jako, jak jsem říkala, tu příponu. Ten SIT 1 jí má, ale ještě není tak ani rozšířený, takže vy vidíte jenom hash a vlastně nevíte, co v tom je. To ještě, tak, no, tak promiň, tak pak. Mě by zajímalo, když budu mít vlastní server, jaká je latence na čtení dat, jako, kdybych třeba měl ve firmě, na nějaký, jako... No, jakoby ty, když ty načteš jednou, to může trvat teda, já třeba jsem zkoušela si dát soubor do piňáty, a pak jsem si ho chtěla někde jinde otevřít, prostě na jiném webu.